Amerika byl především jaksi taková skoro renesanční osobnost. On to měl spoustu a spoustu taky dokázal dělat opravdu na té nejvyšší úrovni. On začal v tom kreslený filmu Bratři v triku, ale kreslený filmu nevyhovoval, takže v 640. roce si vymohl, že nebylo založený loutkový studio. V té době nikdo nevěděl víceméně, jak se to dělá. Ani on, ani ty lidi, kteří tam přišli se mnou, jak si do toho novýho studia. A všechno se teprve muselo za první vymyslet a za druhý naučit. Ten kontakt prostě s těma věcma, s těma podobnýma filmama, tam vznikl až později. Tady zatím byli jedni filmy od Zemana a od Týlovi. Ale to nebyl ten jako takový, který ten kartel dělal, měl vyšší ambice. Small children, and she used to animated material like wool and like children toy and normal thing for normal life. And Zeman, he started with puppet film, but. He in Czech is famous like also for design experimental film. Vždycky nakonec, když si všimnete toho vývoje toho loutkového filmu, tak se dočkáte, že najednou se technika začne měnit, někdo něco zkusí jinýho. Později přišla plastelina, klej a další věci, papíry. No ono prakticky ta historie těchto loutkových filmů je poznamenaná právě tím zápasem s hmotou. Prostě přinutit tu hmotu, aby ožila. A protože tenkrát jaksi ty možnosti, dejme tomu ty digitální, neexistovaly. Dneska už je to všecko pasé, protože
Dneska tam žádná hmota nemusí být, prostě na těch knoflíkách to zkonstruujete. Jaksi normální loutka, to je vždycky zápas, prostě jak donutit tu hmotu, aby žila. No, já bych tady chtěla říct, že ten Trnka vlastně začal jako divadelník, jako začal v loutkovém divadle už jako malý kluk spolupracovat s Josefem Skupou. A ta jeho loutkářská tvorba vlastně byla pro něho nesmírně důležitá, protože ovlivnila i pozdější jeho filmovou tvorbu. Je dělal v loutkovém divadle. A ten film pro něj byl prostě jenom taková lepší technická možnost pro jeho loutky. On měl strašně rád loutky. Tak on s těma loutkama chtěl dosáhnout toho, aby byli schopný dělat jakýkoliv téma velice náročný. A tak když se podíváte na tu filmografii, tak on začíná od celé jednoduchého Špalíčku, to je ten český rok. A takový ten vrcholný film, jak si ten první je ta Experience na noci zlatého noci. A on sám jak si animovat neuměl. When you have a light, with light, you can make one half of visage, so another was so that was in expressionism. It was so also that can be good and not good. And when you play with it can change. And with light, you can change also. That's not every time the same. Lidsky svěřený touže. Puppets, they have one face only. So you have to play their emotions by movement of their bodies. Sometimes it's quite difficult. As he said, hope so that you feel it. Is he happy? Yeah. Sure, you have to use some voice or some sound. It's very stilicited. You can't understand the words, but you can understand by the emotion, color of the voice, and by the situations you can understand what's going on. But from the other hand, you have to think about it.